Zdravím u objektu XA15C. Tento bunkr je typ vzor 36 typ C a je zajímavý tím, že nemohl být zničen kvůli své blízkosti kolejí. Byl postaven ve stavebním úseku XA České Budějovice a jeho číslo je 15. Tloušťka stěn je 60 až 30 cm. Jeho odolnost je vůči ráži 7,5 cm. Tento objekt má jednu střeleckou místnost a je určen pro 6 mužů. Výzbroj tvoří 3 těžké kulomety vzor 37. Střílny jsou uzavřené, ale je v nich pozorovací průzor. Zde je jeho půdorys. Toto jsou kulomety vzor 37, které jsou ve výzbroji tohoto objektu. Objekt má otvor pro periskop, ocelová dvířka, munici pro kulomety, lafety, polní telefon a základní vybavení pro osádku. To je všechno, děkuji za zhlédnutí.